Ahojka lidičkové, jedno z nejžádanějších videí je, abych udělal make-up videjko. Takže jsem si řekl, že vám ukážu svoji denní rutinu. Tak to se líčím, když mám opravdu hodně času, ale to většinou nemám. Začnu s jelením lojem hele, protože já mám hrozně citlivé rty, takže než si začnu nanášet cokoliv jiného, tak se musím chránit, když se mi to zlomilo. Začnu si to takhle nanášet hezky až k uším, to je důležité, někdy jedu klidně i za krk, to se liší. Pod bázi, jako bázi pod make-up začínám s zubní pastou Signal, dám si ji takhle na tampon, a pak si ji rovnoměrně nanáším na celý obličej, na problematická místa si jich dám víc, u mě je to třeba čelo, takže tam si toho musím dát takhle hodně, ale někdy si to dávám třeba i na ruce nebo na nohy, to záleží. BB cream jsem používal původně rečetový protlak Feroty, ale pak si myslím, že tady Sara je nejen levnější, ale pro moji citlivou pokožku přívětivější. Jak nanášet BB cream, to vám asi vůbec říkat nemusím. Někdo tento krok přeskakuje, stále by mi často používá i hořčici, to na ty naši pigmentovaný pokožky to asi půjde. Jestli chcete použít štěteček, můžete, já si jenom dokreslím problematická místa, jinak si to nanáším rukou. Hydratační pojivo, tak to používám kokosovou vodu, jako asi hodně lidí. Já si aplikuju přímo z čerstvého kokosu, díky tomu je ta čerstvá voda tak čerstvá, že potom mám tu pokožku hydratovanou až hluboko do noci. A já jsem rád hydratovaný až hluboko do noci. Klasický make-up používám od doktora Ektkra, smíchám s vodou a nanáším si ho z boku na tváře, abych si zvýraznil lícní kosti. Opatrně, ať se mi to nenaleje do očí, to jste potom, když jste nešiká jako já. Anet z The Teen Girl Looks v posledním videu doporučila jako bronzer používat klasická vajíčka. Nejprve nanesu základní podkres a poté dodělám žloutkem to, co si netrefím. Je to takové příjemné docela. Nejlepší pudr, co je teď asi k mání, je polhrubá mouka, akorát se těžko nanáší, na to budete potřebovat kamarádku. Lesk na rty používám obyčejný klasický Crazy Dips od Chupa Chups, ten asi všechny znáte a taky je všechny používáte, to vám nemusím nic asi o tom povídat. Pokud potřebujete, tak teď je čas na rozjasňovač. Ten já potřebuju, takže já se rozjasním. Tak. A teďka už budeme jenom pokračovat s korektorem. Začínáme od vlasu po malých kousíčkách, ale když mám make-up nerovnoměrný, tak si ho můžu takhle srovnat jedním krátkým přelivem. A protože já jsem furt bílá, tak já si prostě potřebuji té barvy hodně takhle. Čas na třpytky, dám si vždycky jen trošku, ale pokud jdu třeba večer na party nebo si chci udělat skutečně krásnou, tak si dám víc. Tak a už zbývá jenom klasická ryba, já mám ráda pstruhy, takže teďka tak a hurá mezi lidi. Díky moc za slednutí videjka, jestli se vám líbilo, dejte paleček nahoru nebo komentujte, jak se make-upujete vy. Tenhle ten make-up já mám opravdu hrozně rád, vždycky kámošky mi ho vždycky pochvalujou. Samozřejmě všechny produkty jsou napsané v popisku pod videem a nejdůležitější je, že jak se to odličuje, je to hrozně jednoduchý. Ajde.